Takže tohle byl double backflip. Trik, který chce umět strašně moc lidí. V tomhle videu se vám pokusím vysvětlit, jak můžete překonat trochu strach a jak prostě můžete ten double backflip zlepšit. Jdem na to. Jo, tak chodí nějaký, vole, debilní lidi, vole, a tady chci mít do kamery jako kokos, vole, takhle před nima. Takže než se vlastně vrhneme na ten samotný double backflip, tak určitě musíme jako první věc umět dobře backflip. A co to znamená umět dobře backflip? Odrážet se, co nejvíc, nezaklánět hlavu, koukat se vlastně celou dobu, jak chodí tam nahoru, mezi ty nohy, aby jsme nabrali tu dodatečnou výšku a potom v tom horním bodě to začneme roztáčet. Takže takhle to nějak má vypadat. Jo, to by bylo. A pokud takhle dobře zvládáme backflip, tak se pomalu začneme připravovat na to, že poletíme do toho druhého salta a tím pádem se začneme přetáčet ten klasický backflip na záda. Prostě budeme přetáčet pomalinku na záda. Tak jo, potom co takhle krásně umíme přetáčet na záda s rozskákáním, přesuneme se ještě o malinko víc k tomu, aby jsme se zvykli rotovat rychlejc. A takže přetočíme. Takže se vlastně budeme pokoušet přetočit takhle ten backflip na záda z místa. Prostě z místa budeme stát a backflip na záda. Určitě vám to nepůjde tak rychle, budete prostě muset trénovat do té doby, než to z toho místa dáte. Ale věřím, tak během týdne byste už byli schopni na to dát ten double backflip, když budete takhle prostě trénovat každý den. Tak jo, jdeme se ukázat z místa přetačit. Když umíme takhle přetačit double backflip z místa na záda, tak si myslí, že už jste připravený na ten double. Stačí, musíte se soustředit hlavně na jednu věc. Full backflip je vlastně úplně stejný jako backflip. Jen sám otočíte dvakrát. Teda, co? Dvakrát. Já si myslím, že jste připravený a můžeme jít zas na double backflip. Jo, to by bylo všechno tady tomu tutoriálu nebo tipu. Ještě vlastně poslední takové dva tipy, které ten double backflip vám můžou pomoct. Takže za začátku vlastně jsou tři. Za začátku hodně se protahovat, abyste vlastně ze sebe mohli udělat úplně co největší kuličku. A čím větší kulička jste, tak tím rychleji se točíte. Tip číslo dva je posilovat břicho, hlavně tu spodní část břicha, která nám pořád roztáčí ten backflip. Takže doporučáky leg racy, reverse crown chest a takové ty. I ale i klasický sedy lehy klidně. A jako třetí tip ještě, když děláme ten double backflip, nejsme žádný gymnasti, takže musíme. No, ty, co jsou gymnasti, tak sorry, no, prostě my jsme parkouristi, takže my parkouristi prostě budeme dělat tak double backflip, že jak se odrazíme, přitahujeme nohy k sobě, jsou vlastně u sebe ty nohy, a pak jak už začínáme otáčet ten druhý flip, tak je od sebe roztáhneme a uděláme zase právě tu větší kuličku. Uvidíte, že vám to pomůže hodně v tom, přidá vám to mnohem více rotace a budete mít pak větší kontrolu nad dopadem na trampolínu. Tak jo, to by bylo všechno pro tento tutoriál, tipy, jak chcete tomu říkat. Doufám, že se vám líbil a u dalšího takového tutoriálu zatím čau. Commander and the chief for my crew on. Bullets rattling and whistle at your tooth.